Dobrý den, milí televizní diváci. Vítejte u obrazovek při sledování pravidelného zpravodajství Dačické televize. Tentokrát s datem premiéry 21. srpna 2015. Město Dačice společně s vedením mateřské školy hledalo po zápisech možnosti, jakým způsobem navýšit kapacitu tohoto zařízení tak, aby uspokojili všechny žadatele. Řešení našlo. Krajská hygienická stanice udělila mateřské škole výjimku z počtu, a to na dobu 2 let. Od nového školního roku čekají změny i mateřskou školu v Dačicích, ty budou ale spíše po organizační stránce. Zatímco kapacita školy byla v loňském roce 302 dětí od 1. září 2015, bude toto předškolní zařízení navštěvovat o 10 dětí více, tedy 312. Nejvíce se to dotkne mateřské školy Za lávkami, která v minulém školním roce měla kapacitu 56 dětí a prostorové možnosti to umožnily vytvořit z těch 2 tříd 4 třídy. Od 1. září tady budou 2 třídy po 22 dětech a ještě další 2 menší třídy po 15. V těchto dnech v prostorách školy finišují drobné stavební úpravy. Museli se ty třídy vybavit samozřejmě novým nábytkem. Je to náročné, co se týče jakoby organizace, takže vedoucí pracoviště Za lávkami připravuje teď nová režimová opatření pro děti, protože dotkne se to samozřejmě i těch dětí stávajících, které tam jsou. Myslím si, že ale dobrým záměrem je to, že ty menší oddělení, to znamená ty, jak jsem zmiňovala, po 15 dětech, tak se tam zařadí ty nejmladší děti, pro který je menší kolektiv určitě přínosem. A v druhém menším oddělení budou zařazeny děti se speciálními vzdělávacími potřebami. V mateřské škole Za lávkami budou navíc k dispozici ještě 2 pedagogičtí asistenti. Třetí bude pracovat v mateřské škole Bratrská. V současné chvíli to bylo jediné dostupné řešení. Musím říct, že v těsné spolupráci s městem jsme hledali teda možnosti, jak tu kapacitu navýšit. Tahle ta se ukázala jako nejméně ekonomicky náročná. A protože město Dačice připravuje v rozmezí 2 let výstavbu nové mateřské školy Za lávkami, vlastně jakoby současná školka by se měla zbourat a na jejím místě by se měla postavit nová 4třídní mateřská škola, tak od toho se vlastně odvíjela i ta výjimka. Proto je tedy výjimka z počtu povolena krajskou hygienickou stanicí po dobu 2 let, tedy nejpozději do konce srpna 2017. Z Dačic Blanka Horčičková. Okolo 80 tisíc získává Dačická nemocnice každý rok díky ochotě obcí a měst z Dačicka. 27 obcí a měst, mezi které patří Dačice, Slavonice a nebo Telč, vybírají podle počtu svých obyvatel příspěvek do nadačního fondu Dačické nemocnice. Z finančních prostředků pak nemocnice dokupuje potřebné vybavení. Desítky tisíc korun získává každý rok Dačická nemocnice, a to díky nadačnímu fondu. Ten se skládá hlavně ze zástupců obcí a měst z Dačicka, které ze svých rozpočtů vynakládají prostředky právě pro Dačickou nemocnici. On tady fungoval v minulosti, když byla nemocnice na pokraji rozkvětu, nebo jak bych to nazval, potom nějaký čas byly problémy privatizační a tak dále a tak dále. A takže nějaký čas fond přerušil svoji činnost až nyní v poslední době místopředseda poslanecké sněmovny pan Bartošek, tehdy dačický místostarosta, znovu obnovil činnost tohoto fondu. Toho si velice vážíme, protože v těch obcích je vždycky složité dát dohromady rozpočet, tak jako my ho dáváme složitě dohromady, abychom pokryli jak investiční částky, tak i ty finanční, provozní a opravy. Tak chápu, že to, že se účastní aktivně a že skládají poměrnou část za své občany, je od nich velice pěkné a my si toho velice ceníme. Současně do fondu přispívá 27 měst a obcí. V podstatě se jedná o obce mikroregionu Dačicko, to znamená, jsou tam 2 velká města, Slavonice, Dačice a zbytek okolních obcí a v podstatě jsou tam i některé obce z kraje Vysočina. Částka, kterou každá obec investuje, se odvíjí od počtu jejich obyvatel. Za každého občana se platí 5 korun. My s nimi spolupracujeme vždycky předložením návrhu na možnost financování některých přístrojů a dotace,
do nákupu přístrojů, který třeba bychom my nebyli schopni podle našeho finančního plánu koupit. Například loni se ve fondu vybralo 78 tisíc, za které nemocnice koupila hned dva přístroje. Bylo to ambulantní holtr, to je takový ten přístroj, který sleduje pacienta 24 hodin v jeho běžné domácí činnosti a zjišťuje jeho tlak, zjišťuje činnost srdíčka a podle toho se dá upravovat medikace. A druhý přístroj byl nákup takzvaného CRP, to je přístroj, který měří, jestli je nezbytně z kapky krve, který měří, jestli je infekce bakteriálního původu nebo virového. Ten přístroj je velmi důležitý proto, aby se zbytečně nepodávali pacientům antibiotika. Také letos už nemocnice dostala peníze z fondu. Tentokrát šlo o 80 tisíc korun. K částce přidala nemocnice z vlastního rozpočtu dalších 120 tisíc na nákup potřebného zařízení. A nakoupili jsme systém Airlance, to je pohyblivý kolejový systém do jednoho pokoje léčebny dlouhodobě nemocných pro přepravu pacienta při manipulaci s pacienty, který nejsou schopni pohybu. A ještě je tam dokoupený takový závěsný systém rehabilitační na rehabilitaci pacientů třeba po mozkových mrtvicích nebo ty, kteří nejsou mobilní, aby se rozcvičili a pohybovali se, aby se zvýšila jejich mobilita a zabezpečila se svalová hmota. V současné době vybírají obce a města finanční prostředky na příspěvek pro rok 2016. Nemocnice má představu, že by za peníze zakoupila elektronickou motodlahu buď na oddělení rehabilitace, anebo do léčebny dlouhodobě nemocných. Motodlaha stojí okolo 130 tisíc. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Pokles teploty a příležitostné deště nevítali po rekordním horku jenom lidé, ale také příroda. Extrémní sucha se podepsala i na stavu vody v tocích. V Dačicích se třeba stačilo podívat na koryto řeky Dyje. K teplotním rekordům v České republice přispělo i letošní léto. Například červenec byl třetí nejteplejší za celou historii teplotního měření. Více horko bylo už jen v červenci roku 1994 a 2006. Letošní rok je pravděpodobně nejsušším rokem za nejméně posledních 50 let. Projevuje se to už i dlouhodobě, to sucho, kterým trpí krajina, a nedostatek vody není už výsledkem jenom letošního nedostatku srážek. Je to dlouhodobá záležitost, kdy zima byla bez srážek, takže ani ty jarní vody moc nebyly. Ani příležitostný déšť nemá moc efekt. Půda je totiž vyprahlá a nedokáže vodu zadržovat. Ta retenční schopnost krajiny je minimální. Chybí nám mokřady, chybí nám údolní nivy, kde ta voda z těch toků, které byly meandrované, se rozlila a měla možnost vsáknout. A byla to vlastně zásobárna té vody pro to suché období. To nám dneska všechno chybí a proto se to sucho projevuje o moc výrazněji. Vysoké teploty se podepsaly na stavu vody v tocích a nejinak tomu bylo i v Dačicích. Ještě v první půlce srpna se stačilo podívat na řeku Dyji. Řeka už byla v sobotu před deštěm, to už byl minimální stav, kdy se dá říct, že v té řece pomalu nic neteklo. Tady Vápovka za náma, tam nebyla skoro žádná voda, to je obecně v celé republice, v celém tady tom našem kraji. A to, že se nám teď trochu zvedla voda, je dáno tím, že ta voda zase z krajiny velice rychle otéká. Pokud ale nebude pršet častěji, vrátí se znovu nabitá hladina Dyje brzy do neutěšeného stavu. A počítat lze i se souvisejícími komplikacemi. To, že máme nedostatek vody v tocích, je velký problém, protože trpí tím ti vodní ekosystémy. Třeba ryby jsou vystavený vysokému tlaku predátorů. Dneska v těch tocích se ta ryba nemá kde schovat pod kořeny, pod nic. A přemnožený norci potom mají lehké hledání potravy. Ryby ale také mohou hynout pro nedostatek kyslíku a kvůli teplotě vody odchází z řeky i další život. Bohužel meteorologické předpovědi zatím nepočítají, že by na Dačicku mohlo znovu významněji pršet. V posledním srpnovém týdnu je největší naděje na déšť v úterý. K samému konci prázdniny jsou předpovědi spíše slunečné a teploty by se měly znovu zvyšovat. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.
přibližně 237 tisíc korun bez daně z přidané hodnoty si vyžádá výměna potrubí a také požeráku na rybníce Dolní Trubní. Ten je součástí rybníkové soustavy mezi Dačicemi a Dolními Němčicemi. Investici do rybníka schválila dačická radnice. Zakázka už byla zadána zhotovitelské společnosti. Během 3. srpnového týdne žil kancnířův sad na Palackého náměstí sochařským, tesařským, ale i kovářským uměním. 17. srpna tu odstartoval už 7. ročník sympozia Dačická řežba. Letos se sympozia zúčastnila desítka umělců, kteří v centru města nepřetržitě po několik dní vytvářeli impozantní trojrozměrná díla. Už po 7. se v centru Dačic sešli zástupci uměleckých řemesel, aby společně tvořili při tradiční dačické řežbě. Letošní dřevosochařské sympozium naplánovali organizátoři od 17. do 22. srpna. Jde v první řadě o to ukázat lidem, jak se vlastně socha z kmene vytváří. Vlastně můžou tady sledovat celý ten proces, když se navezou kmeny, jsou to opravdu klády a z toho potom za těch 5 dní vznikne něco, co můžou zhodnotit jako buď jako sochu, nebo že se to nepovedlo. Dřevořezbářské sympozium patří k létu v Dačicích už neodmyslitelně. Zatímco v prvních ročnících řežby tvořili umělci na předem stanovená témata, v posledních letech je tvorba volná. Letos je nás tady 10, 16 dělá do dřeva, 2 dámy dělají, jedna do umělého mramoru odlejvaho a jedna dělá ze šamotové hlíny. Pak je tady soustružník, dřeva a kovář. Jde o to ukázat, řekněme, ty staré řemesla, zapomenutý prakticky, protože ta kovařina už taky není, umělecká kovařina už není v takovém fóru, jak bývávala. A soustružení dřeva vidělo, řekněme, z těch mladších či dětí prakticky už nikdo. Rok co rok se pod Lipkami schází stálá parta umělců. Každou řežbu ale sympozium vítá i nové hosty. Jednak jsem tady místní, bydlím tady, takže už těch 7 let tady chodím, jako dívám se. A minulý rok mě to tak prostě napadlo, že bych se mohla zúčastnit. Já tady modeluju ze šamotové hlíny. Teď to vymodeluju, nechám to uschnout, pak se to musí teda vypálit v peci. Tak bude to socha dámy, květinářky, ještě ani nemám název v podstatě, prostě socha nějaké paní. Jsem jeden z otců zakladatelů tohoto šílenství tady dřevěného, sochařského. Také jsem sochal, ale stáří už mi jaksi moc nedovoluje. Už mě ruce neslouží, nohy, hlavně nohy mi neslouží. A tak jsem už po několikátý rok přesedl na dřevosoustružení. Soustružení dřeva. Když se po té kamera podívá za vás, tak uvidí některé moje výrobky a tady můžete vidět můj soustruh amatérsky vyrobený, který přirozeně překračuje všechny bezpečnostní normy několikanásobně. Tak já tady vytvářím takovou houbu, která je vlastně mementem jako na Mochomůrky Bílé a na Ivana Magora Jirouse, že jo, který tady působil nedaleko v prostředním Vydří a tady chodil do bývalé hospody pod věží, kde jsem ho potkával a vlastně takže to mě přimělo k tomu se vlastně tady přihlásit, jeden z důvodů jako na to sympózium, protože já už dneska, dřív jsem udělal velký cyklus hub, asi 200 různých objektů a dneska už ty houby nedělám v malým, a jenom občas jednou do roka třeba zajedu na sympozium a tam nějaký ten model zvětší mnohonásobně, jo. Takže ono normálně ty moje objekty mají třeba do metru a tentokrát tady vlastně ta houba, co vidíme, tak má, jsem ji říká, měřil 616 cm. Výsledek týdenní práce umělců ozdobí po skončení sympozia město. Připojí se tak k sochám, které v Dačicích zůstaly po předchozích ročnících dačické řežby. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Pozvánka těchto dačických zpráv se věnuje oblíbeným slavnostem hudby, dačickým barokním dnům. V pořadí 15. ročník se chystá na poslední srpnové dny. Od pátku 28. do neděle 30. srpna se můžete těšit na hudební a taneční vystoupení. A zajímavý program bude také na Dačickém zámku.
Tak já bych rád pozval všechny návštěvníky a všechny obyvatele Dačic i blízkého vzdáleného okolí na letošní 15. ročník festivalu Dačické barokní dny, který bude, troufám si říct, malinko jiný než ty předešlé. Začíná už v pátek 28. srpna, nicméně bude dál pokračovat taky dvěma akcemi, které budou probíhat tady na Státním zámku. V sobotu 29. srpna od 18 hodin. Tady bude koncert barokní kapely Ritornello a také ukázka barokních lidových tanců folklorního souboru Barunka. A především 30.8. od 10 do 16 hodin bude probíhat tady na nádvoří zámku a v předzámčí velký zámecký barokní jarmark. Budou vystupovat kejklíři, šermíři, budou probíhat různé ukázky barokních tanců, a to jak, dá se říct, dvorských nebo vznešených, tak i lidových. I v neděli zahraje kapela Ritornello. Navíc ale uvidí diváci dobové tržiště se spoustou stánků dobových řemeslníků a budou si moci zakoupit i různé repliky barokních výrobků, bude tu ochutnávka barokních pokrmů, takže ten program bude opravdu bohatý. Ještě do konce prázdnin se můžete obeznámit s vývojem výroby psacích potřeb na Dačicku, a to prostřednictvím výstavy, která je představena v expozičních sálech Dačického muzea a galerie. Vedle ukázky moderních psacích výrobků je k vidění například sbírka starých psacích strojů. Ten nejstarší pochází ještě z 19. století. Prohlédnout si lze také celou řadu redisper a propisovacích tužek různého druhu a stáří a nechybí ani skutečně historické psací prostředky, jako například husí brk a nebo trubičky, jakými se v dávných dobách psalo na papyrus. Výstava byla uspořádána k jubileu 75 let výroby psacích prostředků v Dačicích. Hala na Starém zámku přináší od druhé půly srpna svědectví o zásadních událostech ukrajinské revoluce. Na stěnách visí autentická fotodokumentace od dvou autorů, kteří fotili přímo na Kyjevském náměstí nezávislosti v loňském a předloňském roce. Výstavní prostory v hale Starého zámku v Dačicích patří nové výstavě. Tentokrát zde nevisí umění, ale ukázky profesionální fotodokumentační práce. Tato výstava zachycuje události na Kyjevském Majdanu od konce roku 2013 do května 2014. Majdan, jak se zkráceně říká Kyjevskému náměstí nezávislosti, se do moderních dějin zapíše jako klíčové místo spojované s ukrajinskou revolucí, místo, kde probíhaly protesty proti proruské vládě a místo, kde při loňském masakru zahynulo přes 100 lidí, včetně neozbrojených a civilistů. Fotografie jsou dílem Viktora Gilbo, je to ukrajinský novinář, nakladatel a fotograf, který se přímo účastnil události na Majdanu, takže jsou to jeho autentické snímky. Druhá polovina výstavy jsou snímky Karla Cudilína, který se těch událostí také účastnil. Karel Cudlín je profesionální fotograf, který se celý život vlastně věnuje dokumentu, bych to tak nazval. Už jsme tady jednou jeho výstavu měli, která vlastně líčila události u nás po revoluci, no a tohle je taková návaznost na to. Stěnu naproti vstupu do výstavní haly zdobí fotografie Karla Cudlína. Opačná zeď pak patří snímkům Igora Gilbo. Že jsou to autentické snímky, které vypovídají o té atmosféře na Majdanu. Igor Gilbo sám říkal, že to není žádné umění, ale že chtěl zadokumentovat ten stav, jaký tam byl. Ty fotky doopravdy je z nich vidět, že ten člověk se toho zúčastnil a že byl přímo na místě. Fotodokumentace z Majdanu zůstane na Starém zámku až do 2. října. Poté budou výstavní prostory patřit snímkům malíře a fotografa Tomáše Stříška. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Dačické zprávy jsou u konce. Děkuji za čas, který jste nám věnovali. Užívejte si prázdninových dnů a příští týden opět na viděnou.
Ještě do konce prázdnin můžete při návštěvě Dačického muzea shlédnout fotohádanky Jiřího Nováka. Snímky jsou cíleně zaměřeny na detail tak, aby pozorovatel neměl jistotu v tom, co si ve skutečnosti prohlíží. Každou fotku navíc doplňují možnosti, takže je možné hádat, na co se vlastně díváme. Fotografův nápad si představíme v příštích minutách vysílání. Hezkou podívanou. Thank you.
Your mother and I are getting divorced. Monogamy isn't realistic. Monogamy isn't realistic. Again. Monogamy isn't realistic. I didn't understand that word at the time, but now I know exactly what he was talking about. Oh no! Sorry, I'm not hard. I'm a little drunk. It's too big. Have you ever fucked anyone before? Where are they buried? Oh, morning. Oh, Amy. What happened? Did church let out early? Ooh, I like Tom's sweater. Is it like fucking an L.L. Bean catalog? Well, don't get all threatened just because you don't understand the concept of marriage. You dress him like that so nobody else wants to have sex with him? That's cool. Hey! I'm just a modern chick who does what she wants. Last week, it was this guy. Talk dirty to me. I was coming out of the gym. Yeah? Just on a huge squat workout. Okay. The short shorts on. Mm-hmm. My legs were throbbing. All right, you're just describing yourself. Before you judge, you should know I'm doing fine. My friends are awesome, my apartment's sick, and I have a great job at a men's magazine. Amy, your pitch for anal Testo Waters, I like it. Thank you. Nikki, I want you to research whether garlic makes semen taste any different. Oh, how am I supposed to... Thank you. Get the... You inspire me. I'm giving you an assignment. I need a profile on a sports doctor. Fuck you! So you're doing the article on me? Mm-hmm. Sorry to interrupt. You watching Downton Abbey later? LeBron, I'm being interviewed. Listen, I'm watching it tonight because I'm not going to go to practice and all the guys are talking about it and I'm left out. Tall. You follow sports? Sports? I love them. Who's your favorite team? The Orlando Blooms. Do you want to go get a drink? Yeah. What am I doing? I slept at the doctor's place last night. My boy got intimate. Yes. Sexual intercourse. Oh! You never spend the night. What were you, blackout drunk? No, I was sober. I had like 2 drinks. 3 max. 4 now that I'm tallying. Because you're on antibiotics or something? Oh my God, he's calling me. Why would he call? You guys just had sex. This is Amy. I think you butt dialed me. No, I dialed you with my fingers. What'd she say? Shh. He called me on purpose. Hang up. He's obviously like sick or something. I was calling to say I had a really good time last night. I was wondering if you wanted to hang out again. I'm gonna call the police. Účastníci pop soustředění, držte se vpravo, urození vlevo. Jejich plány na léto. Erika? Vy jste Erika? Ne, ale se zanedlouho změní. Tady jsem! Tak vyrazíme, ano? Ne, počkat! Jeden hudební zmatek. Raz, dva, tři, čtyři! Tak co teď s tím? Zjevně jste ve špatném středisku. Dneska už s tím nic nesvedem. Vyřídíme to hned, jak to půjde. Promiň, asi jsem se ztratila. Musíš se uvolnit a užít si to. Zkouška začíná asi za 5 minut. Ale nevím, co bych vám mohla nabídnout. Všichni mají talent, jen mu popustit uzdu. Někdy není třeba víc. Co když pak přijde pád? Tahle myšlenka mě trápí. Uslyšíme. Než přátelé, co tě podpoří. A davy budou šílet. Nyní? Kdo by tušil, že Courtney umí tak zpívat? Byla fakt skvělá. Musí jedna sehraná parta? Vaše středisko proti našemu? Moje děcka proti tvým? Poražený za sebou, na dobro zabouchne dveře. Přijímám. Zachránit léto. V sásce je budoucnost obou našich středisek najednou. A zachránit ho můžeme jen my všichni. Společně, jako parta. Zvládneme to? Pustíme se do toho. No, co říkáte? Tak půjdeme na to! Je to v nás ten hlas, my se nebojíme. Společně s námi zpívej. Společně s námi zpívej. Barbie, Rock and Rolls. Je to v nás ten hlas, my to dokážeme. Něco stavím. Yeah,
tady jde? Klaplo to? To zatím nevím. Dali jsme ti 6 let a miliony dolarů a výsledek je nula. Co je teď jinak? Reed Richards vyvinul plně funkční model. Na světě nejsou větší mozky než ty, co jsou tady. Mít tě tady je vážně super. Vážně? Ne. Vyřešili jste cestování mezi dimenzemi. Společně můžete změnit běh dějin. Fakt to v tomhle stavu zvládnete? Jo. V pohodě. Od studia, které vám přineslo X-Men budoucí minulost. Následkem tragické nehody získali všichni přeživší výjimečné tělesné vlastnosti. Tyto schopnosti najdou ve skutečném světě bezpočet využití. Myslíte bojové využití? Chci vědět, kde jsou moje děti. Už brzy. Nemáš ponětí, co se chystají s tebou udělat. Poslouchej mě. To jsem dělal a hele, jak jsem skončil. Nad temnotou. Mě nechci dát kámoše do pořádku. S tímhle nic nenaděláš. To nejde. Nad strachem. Nemáš ani ponětí, co se blíží. Co se blíží? Zánik. Konec vašeho světa znamená počátek mého. Je něco fantastického. Je silnější než každý z nás. Ale není silnější než my všichni. Fantastická čtyřka. Připravený mrkat na drát? Nemám zalarmovat hasiče. Brzy v kinech. Thank you.
Ještě do konce prázdnin se můžete obeznámit s vývojem výroby psacích potřeb na Dačicku, a to prostřednictvím výstavy, která je představena v expozičních sálech Dačického muzea a galerie. Vedle ukázky moderních psacích výrobků je k vidění například sbírka starých psacích strojů. Ten nejstarší pochází ještě z 19. století. Prohlédnout si lze také celou řadu redisper a propisovacích tužek různého druhu a stáří a nechybí ani skutečně historické psací prostředky, jako například husí brk a nebo trubičky, jakými se v dávných dobách psalo na papyrus. Výstava byla uspořádána k jubileu 75 let výroby psacích prostředků v Dačicích. Velkou událostí kulturního léta v Dačicích jsou hudební slavnosti Dačické barokní dny. Letošní v pořadí už 15. ročník proběhne v poslední srpnový víkend. Od pátku do neděle nebude v Dačicích nouze o koncerty, taneční vystoupení a chybět nemůže ani velký barokní jarmark s hudbou, zpěvem, prodejem výrobku, ale třeba i s barokním kázáním. My si teď společně připomeneme, jak to na barokních dnech vypadalo loni. Hezkou podívanou.